zápas na jednu branku, podle mě Stříškov prostě nic neměl, ani nechtěli hrát fotbal. A obrovská škoda, že prostě jsem jednu z těch šancí nedal a tomu mužstvu tímhle s tím nepomohl. A co je potom platný, prostě, že jsem toho hráče utkání vyhrál, když prostě tomu mužstvu nepomůžu tím gólem. No. Takže já jsem hodně zklamaný a nezbývá než pracovat dál a vyhrát teďka v Pardubicích. No. Tak atmosféra byla fantastická, lidi nás hnali celý zápas dopředu a prostě nezbývá než jim poděkovat. A už jako začínám chápat, proč ty kluci tak kvitovali, že se do toho dělíčku vracíme a je to úžasný prostě a myslím si, že na každý zápas domácí se budeme moc těšit, bude to svátek pro nás. Tak co se týče utkání, čekal jsem, že to bude nervóznější, můžu říct, že jsem s naším výkonem spokojen, až samozřejmě na výsledek. Způsoby v pořádku, kluci se snažili, hráli jsme fotbal, dostávali jsme se do šancí, bohužel fotbal se rozhoduje ve Vápně a ta kvalita se nám dneska nedostala, bohužel, i když tam byly nějaké situace, které šly řešit gólem. Je to život, znovu jsem říkal jsem klukům, můžu připravit tímhle zápasem, ať dopadne jakkoliv, i kdybychom ho vyhráli, tak liga nekončí, naopak začíná, kluci ukázali nějaký progres, je na čem stavět. Doufám, že v příštích zápasech přijdou za náma i ty góly. O to víc mě mrzí, že jsme se jim neodvětšili gólem a vítězstvím, protože ty diváci by si to zasloužili. To atmosféra byla uchvatná, to byla Bundesliga, to bylo super. Asi myslím podle těch reakcí, že byli spokojeni, znovu opakuju, chyběl tomu ten gól. Děkujeme.